V sobotu 13. listopadu 2021 se na hřišti Gaskontrolu pod letním kinem utkali domácí hráčky FK Gaskontrol Havířov s fotbalistkami FC Baníku Ostrava v rámci druhého kola českého poháru v Kopané žen. Soupeřky havířovských děvčat hrají o soutěž výš, druhou ligu, ale od samého začátku nebyl rozdíl ve výkonnosti obou týmů znát. Ostravanky se v 7. minutě gólem Kateřiny Fojtíkové celkem šťastně ujali vedení. Domácí hráčky měly v následujících minutách hned několik příležitostí k vyrovnání, to se ale podařilo až ve 40. minutě Veronice Jančové střelou pod břevno, přehozením vyběhnuší ostravské brankářky. Stačilo jen pár minut a domácí hráčky skóre otočili a brankou Kateřiny Vašutové se ve 45. minutě ujali vedení 2-1. Za tohoto stavu a bohužel po dvou zraněních domácí hráčky Valerie Šlégrové a hostující brankářky se šlo do kabin. Druhý poločas se odehrával především v režii havířovských fotbalistek, povětšinou na polovině hostujících děvčat, která zahrozila jen ojediněle zhruba 15 až 10 minut před koncem. Definitivní rozhodnutí padlo v 86. minutě, kdy domácí Denisa Břenková upravila na konečných 3-1. Po výsledku FK Gaskontrol Havířov FC Baník Ostrava 3-1 postupují do dalšího kola českého poháru v Kopané žen havířovské fotbalistky a na domácím hřišti opět v Havířově přivítají prvoligový tým první FC Slovácko.